Já ti to všechno vysvětlím. Ty jádra fungují na principu, že když potom ti spadne nějaký ten skin, což spadá z té žluté bedny, kterou máš úplně vpravo, tak potom ti spadne náčrtek skinu, jakože to pro toho skin shardu. Takže ten si můžeš vykraftit z těch jader. Taky si z těch jader můžeš udělat ty ikonky, co ti teď padají, což je spadne na Ešku, na Eka a na Katarínu. S tím, že tyhle ty ikonky, když si je vykraftíš, tak ti dají takový ten ještě další rámeček, co máš u postavy, když jdeš do lobby. Takový ten třeba, jak má Yasuo, žlutý, fialový a podobně. Od teď bude lepší zvuk. Že do teďka byl asi horší zvuk. Ale Yasuo, super. Tuhle postavu jsem párkrát hrál a nejde mi. Ale tak vypadl celkem pěkný. Tam třeba nejhezčí je stejně asi ta Fiora spolu s tím Luciánem. Jo, Fiora je pěkná. Toho Luciána jsem zapomněl předtím. Hele, tady teda vytvořit z 3 fragmentů teda, no. Jo, dáš 12. bedu, tady tu červenou. Super. A ještě by ti měl spadnout jeden z těch dalších otvírání. To by mohlo. Super, takže tyhle ty nechám to. Já bych asi nejdřív otevřel ty klasický, protože... Máš asi nejlíp, no. Ano. Začneme klasickýma, jdeme do nich. Jdeme do nich, to bude legrace. Jupi, Mundo, nejhorší postava, To jsi vždycky přál, ne? Jo, Mundo, to jsem si vždycky přál. Postava, která mi vážně nejde. A přitom je strašně dobrá. Ale jo, nějaký tokeny se hodí a potřebuji dávat postavy na 6. úroveň. Jo, jasný. Když máš druhého projekta. Tak já si začnu dát projekt. Ale tak je to epický skin, ten stojí 1350 RPček, takže z toho dostaneš víc esencí, kdybys ho nechtěl. Koukneme. Oni všechny ty projekt skiny jsou 1350. To je 450, to je fajn, to je pěkný. To není špatný. Tak jako pro mě to jsou moje první skiny, co otvírám, takže já jsem z toho naprosto šťastný a Alistar, aha, tak nic. Tak už štěstí přešlo. Takže teď už budou jenom tokeni na postavy, OK. Tak já čekám, nejlepší by byl Teemo Omega, to by prostě udělal strašnou radost a jasně, jasně postavy, já potřebuji hlavně postavy. Na mým účtě je strašně málo postav, tak jinak mi padají postavy. Akorát Elfie, pokud ti spadne nějaký legendární skin, který se ti bude líbit, tak pokud tu postavu nehraješ nějak úplně aktivně, tak bys s tím mohl počkat, protože když je taková ta akce legendární skin koupě, pronajetí, anebo reroll, tak dostaneš za to další mystery gift. Já jsem takhle minule rerollnul 3 skiny a dostal jsem ten legendární skin na Munda a dostal jsem z toho ještě další mystery gift nějaký za 975 RPček skin. A zrovna tady ten hacker je pěkný. To jako... Ten je Legacy, to je z Halloweenu. Jasný, to poznám podle. Ale ten je pěkný. Sice jako, ne, že bych ho nějak hrál, ale taky už myslím. Jeho nejhezčí skin. Toho ti celkem závidím. Taky něco konečně. Ježiš, Fujky Trinda. Na to už mám... Jako kdybys neměl svůj, že jo? No právě. Na to mám jako jediný legendární skin. Ne, že bych ho uměl, ale prostě se mi líbí. Sonja, tyjo, tuhle ani neznám. Ona má změněný splash art. Ona vypadala dřív jinak. Ale je roztomilá, takhle ty vlasy jí sluší, jo. Ale ty kozy má furt moc velký, takže ji nehraju. Poslední 2 normální truhličky. Jo no. Těch je jenom pár. Tady padají samý kraviny, samý postavit, jo, jenom ten Z. Ale
Promiň. Jenom ten Z měl tak jako nějakou váhu, bych řekl. A tak tohle jsou taky ty normální bedny. Mně přijde, že z těch dalších, z těch červených, zase padají hodně víc skiny. Protože... Taky mi to přijde. Jo, tenhle Garen se mi fakt líbí, ale. Tenhle Garen se mi opravdu líbí. Stejně Steel Legion je lepší. A teď z dalších těch 12 by ti měl spadnout ještě jeden náčrtek na tu červenou čestu. Alespoň mě to tak spadlo. To vykraftěš nakonec, ne? Jasný. Teď jdeme tady to, takže jdeme červený. Ty by měli z toho teda padat dokonce 2 věci. Dvou. No super. To znamená, že to bude padat hromada věcí. Šogatík. Já jsem fakt nějaké legendární a ono nic, no. A ono něco spadne. Jsou 2 skiny z jedné bedny, tam spadly 2 skiny. A ještě 2 jádra ti budou padat, 2 až 7. 2 až 5 vlastně, ne 7, už ne 7, právě se žlutá. Tak to si taky budu moct pořídit úplně všechno. Super. A ty jádra potom teda můžu použít na ikony, ale můžu je použít i na nějaký ty... Nahoře ne, ale můžeš použít toho Yasuo, jak máš dole. Ty vidíš, že máš mezi těma ikonkama a mezi čem byla toho Yasua. A on stojí, myslím, 11 těch jader. To si teď můžeš podívat, to dáš tam na to klikneš. Taky docela pěkný. Jo, tohle je další helmický skin. Akorát ten Yasuo... No, vidíš. Tady máš legendární skin. Ty krásu, Harbinger. A zrovna ten je fajn, jo. Nový Medic Ale počkej, a ten je legendární a zároveň je legacy. Jo, nedá se koupit normálně. Ty krásu, tak to by měl mít teda dobrou váhu teda, ten by měl být dobrý. Jo, máte nějaký pěkný skóre. Skvěle se kouknu na to, kolik stojí, když ho chci rozložit, nebo když ho chci rovnou... Měl by stát na rozložení nějakých 450. 607. Dobře. No a 1500, abych jsem se udělal, tyjo. A ty když uděláš na to Yasua, tak si ho zase tebe střípek. 11 jeder. No to vypadá. Škoda, že Yasuo ani nemám a že ho ani neumím. Tak ale esence jsou esence, že jo? Třeba ti spadne ještě něco pěknýho. No halo, další legendární. Jo, ty nemáš takový štěstí, jo? Dobře, Elfí, fajn. Tak jenom dva legendární za sebou, to se moc nepočítá. 2 legendární je málo. Ale vardička. Vardu používám furt stejnou starou, takže to budu muset taky nějakou sehnat lepší. Ale my chceme týmu Omega. Sakra. Dá se redolnout ta Varda? Můžeš se potom prosím podívat. Já kouknu se. Vigarek. Strašně starý skin. A Vláďa. On se mi spadl jako mystery gift z toho, že jsem redolnul 3. A já teda zatím padají vždycky po 2, si všiml. Co se týče té Vardy, tak je to... Ne, nemůžeš to. Ne, jo, můžeš, by měl jít na náhodný trvalý skin totemu. Tak když potom ti spadne 3, tak můžeš to udělat na jednu. To bych možná mohl, jo. Protože mě je to docela jedno, jakou Vardu používám. Hele, Dariuse. Škoda, že to není ten legendární, ten je krásný, jo. Grandmaster. Další legacy. A zimní. Z zimního eventu. No zatím jako ty skiny nejsou úplně nejhorší, ale... No, teď máš ten 3. do toho. Super. Ty jsi měl 2 augmented kastky, ono to chce potom, aby jsi to koupil prostě, abys mohl vykraftit další. No tak oni musí jako nějak nutit ty lidi, aby tam alespoň hodili nějakou korunu. Já jsem měl právě v tu dobu jenom jeden, ne? A říkám, a to jako začne brát z toho? A najednou jsem koukal a spadla mi ta žlutá, že tam byla a teď mi z toho spadly ty 2 a říkám, tak takhle to udělali. Upřímně nebudu počítat asi kolik beden jsem teda přesně otevřel. A prostě tam napíšu, že jich bylo prostě 30. Ježí bylo 20. Ale dobře. Sandra. No, koukám, že ty jádra asi na nic jiného, než na toho Yasuo prakticky... Ale Gemstone. No, tak ten mi je fakt platný. Tak máš co to jednu bedničku, kdybys náhodou chtěl. Jednu bedničku za ní mám? No, a i s klíčem. Kecáš, tak to chci asi. Já si je šetřím, jak mám asi 5. Za to už jsou vartičky. No, nevím. Hele, tady dlouho nebylo. Alistair! Toho jsem zrovna potřeboval po druhý. Hele, jasně. Další. 3. legendární skin. Jo? Ale
Škoda, že to nejsou zrovna taky ty postavy, který bych jako nějak hodně hrál, ale tak... No, taky toho moc nehraju. Ale zrovna Anivia je strašně dobrá, tyjo. Ta skin je fakt strašně pěkný. Má strašně pěkný efekty a všechno. Lysandra, no tak když mi spadnul skin na Lysandru, tak ať mám i postavu, že ano. Další Sonia. To je ještě 5. Tak to chce teďka už něco, ale pořádný, a to jo. Jo, už ti spadly 3 legendární skiny a ty si furt stěžuješ, jo? No, tady máš něco pořádného. Jo, tak teď už jsem spokojený. Fizz je úžasný. Ví? Elegánka. Škoda, že ne Elegán ten Israel, ten by se mi líbil. No tak ono stejně jako, jaká je pravděpodobnost, že spadne skin, který člověk přesně chce, když jich je tolik, jo. To je minimální. Ono, i když dáš ten reroll, třeba jak máš ty náhodný, tak tím může spadnout skin na postavu, kterou nevlastníš, ale kdykoliv si můžeš aktivovat zadarmo. Tenhle náčrtek mi, tenhle skin mi spadl jako první. To úplně z začátku, že vyšlo. A jo, zatím to vypadá pěkně, tyjo. Poslední 3 truhly, já jenom takhle zajedu nahoru, co tady všechno máme. A podívej se, kolik máš těch hrdinů. A tak si nestěžuj, podívej se, kolik máš skinů oproti hrdinům. Ty ale jako, když to tak vemu, mě by se hodily tak nějaký ty tokeni, jako, který bych potřeboval, abych rovnou potom mohl dávat na 6. úroveň. Protože takhle navíc, no jasně no, třeba bych to Alistara využil, že jo. Dvakrát? No jo, já mám level 5 Alistara, nechci dávat 500 esencí. A je pravda, že to je alespoň support, že supporti se dávají na vyšší úroveň docela lehce. Tam to je no ne zas tolik, protože ono vlastně, tam to funguje na principu, když hraješ tu postavu na roli, na kterou se nemá hrát, třeba tomu, když bys hrál Dariuse na supporta, což nejmenovaný kamarád udělal jednou, že jo? Nebo třeba když hraješ Alistara na topu, což už se zase taky nedělá, ale jednu dobu se to hrálo, tak dostáváš lepší známku, protože tam se to nehraje. Ono se bere to průměrný skor, jaký bys tam normálně měl. A dost ti pomůže k tomu S-ku počet, kolik máš creepů, počet smrtí, když nemáš žádnou smrt, strašně moc ti to přidá. Počet, kolika ti si byl věží, celkově killů, asistů a celkově toho ještě baronů. Tohle trošku mám taky, tam je strašně pěkný. To je pěkný, no. A Hydraku a celkově z toho všeho ti to udělá známku, ale zase to, že neumřeš, ti to dá strašně moc. A ty jako support umíráš pro tým, protože z tebe nebudou potom goldy. Čím víckrát umřeš, tak tím víc tvoje goldů. No, tak teď mi spadne ještě jeden fragment a ten už je mi na nic. Teď už mi to jako nutí, aby se si koupil další, jo. No dalších 10, ale tak padla ti to pěkný, že jo, takže bys mohl jako no. Hele, tak poslední. Kolik spadly? 3 legendárky? No, spadly ti 3 legendárky. Vladimír, Nocturne, Anivia a ještě ti spadl ten Heimerdinger. A pak ti spadl ten pěkný Hekarem. OK, tak jdeme na poslední. Musí spadnout tak něco ještě hezkýho. Ještě to ten poslední. Tak nic. Jo. Ten je pěkný. Takže ty máš 4 legendárky. A ještě u toho Nocturna. Víš co, Alfie? Mám pocit, že už nebudeme kamarádi. A zrovna ten je pěkný, škoda, že ho moc nehraju. Hele, ty jádra teda vlastně můžu prakticky se ty... tam ty ikonky, no. Na nic jiného se mi vlastně nehodí, že ano. No, můžeš si vykraftit to Yasua na to, na střítek. No tak to si asi vykraftím a asi se ho teda nakonec si budu učit, ale tak. A krystal, tyjo? Můžeš vyměnit za truhlu a klíč, jestli chceš. A měl bys 33 beden. A 33 je pěkný číslo. Ale já bych to nedělal. Ale tak pokud už neplánuješ další otevírat jakože takhle, tak než ti to napadá z normálních beden, tak to potrvá strašně dlouho, než bys jich nazbíral 10. Dobře, tak jdeme otevřít. Ať... Tak sváně si za to bude stát. Nebude. Třeba ti spadne ten Hextech na Annie, anebo Soulsteel Vayna, co ty víš? No tak jako ono stejně čeká, než bych jich nazbíral nějakých bůví kolik, tak... No, těch 10 se sbírá strašně dlouho, pokud to nekupuješ. No právě. No, viděl jsem videa, kde jich kupovali fakt třeba 100 a... No právě. Hele, no, tak ale... můžeš na tým na level 6. Tak to se mi zrovna hodí. To se mi zrovna hodí, to říkám na rovinu. To se mi hodí a to bylo teda
Ne, žeton. To je tady. 2 žetony. Týmo Ulomek, že ano? To poslední. Jasný. Takže jdeme rovnou týma. Jo, ty jsi dobrý týmař. Já jsem nejlepší týmo, který ho znáte. Plánuješ ty postavičky rerolovat, nebo si počkáš a uděláš si z toho esence? Tady ty, nebo celkově? No, tak třeba toho Alistara ten stojí 450, takže z toho je esencí málo, kdybys to chtěl rozložit. To je 195 a potřeboval bys to ty 3, takže třeba toho Alistara z Munde bys mohl rerolovat na nějakého náhodného šampa. Jo, šamp, to asi ne, já si asi nechám, abych je rozložil na esence, protože mám hodně postav, co budu dělat na 6, 7. Takže ty asi ne, ale možná nějaký tady skiny. Budeš rerolovat? Asi jo, bych mohl nějaký. Ty 2 sony by měly být levný, ty by měly stát málo, když se na ně podíváš. Ty jsou dole, předposlední a poslední řádek. Tak ta ne, ta stojí 900, ale ta druhá měla stát 500. Tak si grad. Fujky, kde je druhá? Vlevo, nad tím Sincherem je. Ne, tak to taky stojí tolik, jo. Myslím si, že to jsou nízky, ne? Tak 100% ten Veigar úplně na konci stojí málo. Ten stojí málo, to vím. Takže ten bys mohl dát do toho rerolu, náhodný skin. Náhodný skin. Potom bys tam mohl dát teoreticky toho Munda, jestli se ti nelíbí. To nechceš kraftit. Ne, tak ten stojí taky. Tady jsou nějaký všechny drahý skiny. A tak, tu ten 750. Já nevím, Katarínu nemám rád. Tady, a to je za 750. Je tu nějaký ještě levnej? Pod 750 koukám, že to nemám. Ty máš celkem drahý skin jako takhle, no. Tak tam můžeš dát toho Veigara, Trindu a teoreticky tu Vi, jestli chceš, jakože to jsou ty nejlevnější, takový ty ošklivý. Určitě bych nechtěl asi toho Trindu. Jo, dostanu z něj něco víc, když je legacy. Ne, ono to nemění žádnou šanci. Když dáš 3 legacy, tak nepadne legacy, když dáš 3 legendární, nespadne legendární. OK. A určitě nechci Twister Fatea ani, no Katarinu nevím, Twister Fatea určitě nechci, to na to už mám. Takže dáme tyhle ty 3 a uvidíme, co nám padne, jo? Tak si ukaž. Musí padnout ještě něco hezkýho. Nějaká legendárka třeba týma. Ty krása, no to by bylo moc. Ale spadla ti pěkný skin. Ježišmane. Ona je fakt pěkná. No ona je pěkná, ona je krásná, to jo, ale ty jsi mě nikdy neviděl hrát Nidalin. To jsi mě fakt neviděl. Ale ještě tam hodíme, ještě bychom tam mohli... Tak hlavně tu Nidu teď nerozkrafti, protože ty ji nemáš, takže ti to spadlo, že ji můžeš aktivovat kdykoliv. Jasný, to už by bylo docela jako kravina. To by toho, že to je žlutý, takže to znamená, že ji můžeš kdykoliv aktivovat. Já nevím, jestli... To já si potom musím propočítat, který skiny budu chtít, který ne, a aby mi na to vyšly esence a tak, takže bych to asi zatím nechal, jo. Abych potom nevyměnil hromadu skinů za to, že potom nebudu mít nic. Jo, že třeba když se rozhodnu, že chci Nocturna, tak na něj budu potřebovat ještě 1500, panebože. To je dost, no. To stojí tak 5 těch 975 RPčkových skinových šardů. Každopádně Jasua teda můžu udělat taky rovnou, že ano? Protože tam nic jiného jako s těma jádrama nevymyslím. Ale ten stejný, to je jenom kartička teďkon, kterou musím taky zaplatit esencem, abych ji měl, veď. U koho? U toho Jasna? Jo, oni spalnou ten náčrtek za ty jádra. A tak jako víc, je to těch 450 esence zadarmo. No jasný, no. Jenom z toho, že jsi to otevřel. A můžu udělat vlastně i tyhle ty 7, to je 14, 21, no tak to mi vystačí na všechny 3. Tak to se můžu udělat. To se najít, že neutratíš. Takže to je můžu udělat na všechny 3 krásně. A spadly mi jenom 2 vardy, tyjo. Málo postav, hromada skinů. Což je docela pěkný, bych řekl. Sice ne, že by spadnul přesně skin, který bych chtěl, ale na to je strašně malá pravděpodobnost. To už je lepší si vyloženě koupit skin, který chcete, než čekat, že vám spadne z bedny, jo. Ale tak taky jenom musíš to brát na druhou stranu tak, že když se podíváš nahoru, ano, ty postavičky, tak se sváně, jo, spadla ti Nidalí, která byla Legacy. Spadla ti Heka, který je Legacy,
spadl ti Vladimír, spadl ti Xen, spadla ti ta Mundová halloweenská skina. Skina, to zní tak strašně hrozně. Spadly ti 2 Sony, spadlo ti Sinjet, spadlo ti Trash. Tam padají postavy, které se skiny, které se nedají normálně koupit. Jako jasně, že tam je malá šance, že spadne zrovna to, co chceš, ale padají tam třeba skiny, které nemůžeš koupit po celý rok. Protože Pajikovi třeba spadl Zombie Brand, kterého třeba já chci strašně a nedá se sehnat, kromě Halloweenu. A to je legendární skin. No jako jsou pěkný. A když tady ještě volají další 2, ty k tomu nemají žádný názor, jakože něco by k tomu řekli? Se stydí. No tak hold nic, no. Ani ty vardičky jsme nemohli protočit, protože ti spadly jenom 2. No. A říkám na rovinu, že ani jedna není nějak extra hezká. Ta na Halloween, tyjo. Když do Halloweenu žádnou nebudu mít, tak na Halloween si ji dám. Budu vás strašit. Bych ti mohl půjčit jednu, protože já tam mám toho perníčka, co už mám, ale jako nejde to, no. A jo, jsem docela spokojený, pěkný skiny to jsou. Týmo spadnul, takže ho mám rovnou to. Koukneme, jak na tom jsem tady. Jímáček, no jasný, krásná úroveň. Když se kouknu na šampiony, jak je hraju, tak jde vidět, že v mý první desítce mi nespadlo nic. Do mý první desítky. A do druhý možná ta Sonia, Garen. Ten Garen je pěkný. A jo. Rychle v 5. A ten tým tam vede. Jo, ale tak klidně do popisku videa přidám, za jak dlouho dám na 7. úroveň, protože to bude velmi brzo. Tak jo lidi, já se asi loučím a děkuji, že jste koukali na celý video, jestli jste to nepřetočili nakonec, abyste jenom viděli, co spadlo. A třeba zase někdy jindy. Do popisku můžete napsat, co spadlo vám z beden, z kolika beden a prostě tam můžete napsat jakoukoliv kravinu. Tak jo, mějte se. Ahoj.